Nazdar bandičko, tak včera to byl, si myslím, že hodně slušný bejdánek. Někteří tady ještě z nás vyspávají kocovinku, ale jak vidíte, tak tady od božího rána už se sportuje. Je tady fotbálek a myslím si, že dneska to bude ještě lepší mejdan než včera. Tak si užijte tenhle ten poslední den na Foodfestu a mějte se hezky. Čágo. Někoho slunce pálí, jinej to má rád. Ten, kdo se doma válí o kůži, nemusí se bát. A i když pro ní sále o svý místo máš se rvát, tak rovně stůj, zůstaň svůj a začni řvát. Tak Pekař tady rozběsnil všechny foodfestňáky. Jak se dařilo, jak se líbilo? Tady super atmosféra, příjemní lidi, příjemní zvukaři, tak je to vždycky fajn. Máte letos hodně koncertů? Letos jich je asi kolem 40, což je super. Na to, že minulý rok jsem jich měl třeba 12 za rok, tak teda za ty prázdniny. No a pak je podzimní turné, to pojedeme s Kubou Děkanem a to se bude jmenovat Pekařův Děkan, Děkanův Pekař, takže budeme pokračovat jako jedna z mála českých kapel. Vlastně jsme měli turné na jaře, přerušili jsme o prázdniny a budeme vlastně pokračovat v tom turné, takže to chceme zkusit, jestli jako lidi přijdou nebo ne. No. Děkujeme za rozhovor, Foodfest. Děkuji moc. Proto tančím, i když ubývá mi sil, proto tančím, abych byl, proto tančím. Monkey Business, Matěj Rupert na Foodfestu. Matěj, bylo to super, ty jsi byl úžasný. Já vím, děkuju. No, chvála mě vždycky těší, takže děkuju ti. My jsme si výborně zahráli, vyšlo počasí, krásně to bylo. Užili jste si to? Užili jsme si to. Fakt zůstáváte v Želči nebo v Planý? Ne, tak jako zůstaneme tady chvilku, chceme si poslechnout i nějakou kapelu, která hraje po nás a trošku tak jako a za chvilku asi pojedeme na hotel. Je teda pravda, že my jsme dneska je sobota a my jsme po čtvrtku od středy už na cestách. Tak díky moc a přijedeme znovu. Velice rádi kdykoliv. Super, díky moc. Mějte se krásně, ahoj. Čau Foodfestňáci, tak letos je to konečná, ale příští rok vás tady chceme vidět znovu, protože ty kluci, co to tady organizujou, do toho dávají srdíčko a přesně to chceme. Takže se mějte pěkně a za rok Foodfest 2018 tady v Želči. Čau.